Lumír láska, otázky a odpovědi 2, co je to dharma? Co je to, prosím tě, dharma, Lumíre? Dharma má několik možných významů dle souvislosti, v jaké se o dharmě hovoří. Dharma rovná se jev. Dharma s malým d je například tedy mrak, ponožka, lidské tělo, klacek, auto, prostě jakákoliv složená formace. Buddha o každé této dharmě vykládá učení. Každý mrak, ponožka, lidské tělo, klacek, auto, tedy každá dharma, vzniká, okamžik trvá a zaniká. Toto převedeno do matematické rovnice znamená V plus OT plus Z rovná se nula, rovná se prázdnota. Kdy V vzniká, OT okamžik trvá, Z zaniká. Toto je univerzální matice zákona pomíjivosti, která převedená do slov znamená paradox. Pokud zde nějaký složený jev, formace je, pak to současně také znamená, že zde ve skutečnosti také již není, v tom smyslu, že se to tak pouze prostřednictvím smyslů, pro které platí stejná rovnice, tak pouze staticky dočasně zdá, jeví. Avšak ve skutečnosti jsou všechny jevy své podstaty neustále prosté. Tato rovnice současně proto znamená, ať se kdokoliv čímkoliv ve svých fantaziích zabývá, nikdo ničím nic trvale nezíská, protože to, co je ve své skutečné povaze prázdné, není možné reálně trvale uchopit. Není to možné nějakým způsobem podržet. To jediné, co je v této situaci prázdnoty možné, je tedy pouze o tomto uchopení či podržení této prázdné reality sní. Touha po těchto představách uchopení či podržení je utrpení, protože pro povahu zákona dharmy je již předem jasné, že je to nemožné. Toto snažení je tedy marné a nevede k trvalému uspokojení. Je to tedy strastiplné utrpení. Z toho důvodu není možné, abys vlastnil nějaké já jako představu trvalé entity. A stejně tak není možné, aby tato představa já vlastnila nějaké mé. A to ať už jde o představu dětí, rodičů, rodiny, přátel, majetku, sociálního statusu, duše a tak podobně. Opět to jediné, co je v této realitě prázdnoty možné, je o tomto uchopení toho, co je ve skutečnosti nemožné podržet, pouze snít. Proto matice univerzálního zákona pomíjivosti znamená také Kristovo Amen pravím vám. A to se rovná nikdo nic. To znamená neexistenci jevu dharmy, jak osoby, tak současně také neexistenci jevu věci, tedy opět prázdnota. To také znamená, že každá z bytostí je na tom v realitě absolutní prázdnoty naprosto stejně, rovná se absolutní spravedlnost, kdy například žádná z bytostí ve skutečnosti nemůže někomu něco závidět. Opět to jediné, co je možné, je snít o chamtivosti, závisti, žárlivosti a nenávisti. To vše proto, co je prázdné, to je přirozeně utrpení. Z toho důvodu není také možné, abys v této realitě prázdnoty mohl nějakým způsobem uspět nebo selhat, kdy porozumění tomuto výkladu je obrovskou mentální úlevou, protože znamená ukončení tvoření tlaku na sebe sama pro to, co stejně nijak nepodržíš a nijak nepodojíš. Ve smyslu nelze to zneužít, kdy bytost, která tomuto nerozumí na základě svého nevědění, zneužívá sebe sama tak, že na sebe v rámci situace prázdnoty tvoří tlak pro to, co je ve své podstatě prázdné. Když toto zbytečné utrpení nekonečného množství bytostí buddhové vidí, pláčou. Přejí si osvícení pro každou z bytostí. Z toho důvodu ze svého nezměrného soucitu
vykládají dharmu. Pokud nemůžeš uspět, nemůžeš ani selhat. Není možná existence představy, chyba, vina, pýcha, pád, dobrý skutek ani zločin. Vidění tohoto znamená automatické vyhlazení všech subjektivních materiálních konceptů. To je ukončení karma, to je rovnost všeho, to je mentální vyrovnanost, to je absolutní bezúhonnost, to je lehkost, to je svoboda, osvícení, nirvána. Hitler svou duchovní praxi nepochopil jako vnitřní duchovní práci na sobě, proto se marně o to samé pokoušel navenek. Toto je učení o všech dharmech, to znamená učení poukazující na platnost absolutní pro všechny jevy a formace. Toto učení se nazývá dharma. Zkušený Buddha, jakým se nyní stáváš i ty, porozumí, začne se dívat na všechny jevy pohledem Buddhy, to je skrz lupu tohoto zákona dharmy. Tedy toto je koncentrace, kontemplace. Tedy jde o to, že se rozhoduješ a rozjímáš nad učením o všech dharmech. A ty to současně pozoruješ a získáváš neobyčejnou zkušenost, že dharma je svrchovaná pravda pravdoucí. Čím hlouběji jsi v tomto stavu ponořený, tím klidnější jsi, protože klid, nirvána, je tvůj cíl. Dharma je přirozeně cesta k tomuto tvému cíli. Zkus se zítra procházet a sledovat ty jevy a prověřuj si, jestli jsem ti nelhal, jestli jsem ti řekl pravdu. Registruješ například dům, rozpadá se, zedníci zase opravují fasádu, klempíři střechu, byl to vůbec kdy dům, nebo je to složená formace z menších složených formací, které jsou ve své podstatě všechny prázdné? Sleduješ rybník, hladina je klidná, hladina je neklidná, rybník se zase vypouští, už to není rybník, byl to vůbec kdy rybník, a tak dále, a tak dále. Čím hlouběji v tom budeš, tím prázdnějším a vyrovnanějším se staneš, tak to do klidu směřuješ. A čím klidnější jsi, tím roste tvá schopnost registrovat mimo smyslově, respektive ne pouze skrze smysly, které jsou základní, tedy tělesné. Tak to uskutečníš vhled, že ty nejsi toto já, ani toto tvé jméno, ani toto tvé tělo a zjistíš, že se nacházíš za smysly. A toto bude tvá zkušenost, které se žádná ze zkušeností předchozích nevyrovná. A tak dále, a tak dále. Zde zjistíš, že Buddha je jediná bytost, která vykládá povahu reality tak, jak ve skutečnosti je. Tedy to, co praví Buddha, není zavádějící, protože to, co praví Buddha, vyvádí trpící bytosti z kola utrpení, zrození a smrti, samsára. Buddha nikdy nelže. Buddha je vůdcem karavan bytostí. Tedy nyní jsi obdržel dharmu, která v tobě bude pracovat podobně jako homeopatikum. Dharmu, která je nejvyšším možným lékem proto, že její výklad přináší možnost ukončení utrpení takové bytosti, která se o dharmu upřímně zajímá. Dharma je tedy maják na cestě každé z bytostí, která směřuje do stavu buddhovství. A taková bytost, která uskuteční své vlastní osvícení, tak učiní nejen pro sebe a svůj rod, ale také pro všechny ostatní bytosti. Ať jsou všechny bytosti šťastné, s láskou a úctou, Lumír Láska, Buddha Maitreya. Pro srdce dharmy namluvil s láskou a úctou Petr Svoboda 2020.